ChatGPT se může stát číšníkem v restauraci, recepčním hotelu nebo prodavačem. Vy si jenom vyberete situaci a mluvíte spolu nahlas, jako ve skutečné konverzaci. Jinak hodně se mi osvědčilo, pokud chcete říct ChatGPT, že mám mluvit pomaleji, tak říct mluv o 50% pomalej než obyčejně. Občas výzvu na speak slowly totiž ignoruje, nevím proč, ale když řeknete mluv o 50% pomalej než běžně, nebo můžete říct i o jiné číslo, já dělám 50, tak to funguje. Jsem student angličtiny, který si chce trénovat různé situace, které mě můžou během cest potkat. Budeme spolu mluvit anglicky nahlas. Teď jsem v restauraci v Londýně a ty jsi číšník. Budeme spolu mít konverzaci a po skončení konverzace mi prosím řekni v češtině, jestli bylo moje angličtina v pořádku, jestli tam byly nějaké chyby a co bych mohl zlepšit. Jasně, to zvládneme. Tak pojďme na to. Představme si, že jsi právě v londýnské restauraci a já budu číšník. Až domluvíme, dám ti pak zpětnou vazbu v češtině. Tak můžeme začít. Hello there. Welcome to our restaurant. Can I get you anything to drink to start with? Yes, please. Can I have 2 glass of beer and large vegetarian pizza? Of course. I'll bring you 2 glasses of beer and a large vegetarian pizza right away. Teď k té zpětné vazbě. Tvoje angličtina byla fajn, ale jenom malá poznámka. Místo 2 glass by bylo správně 2 glasses. Jinak to bylo úplně srozumitelné. Můžeme tu konverzaci udělat ještě trošku delší? Samozřejmě, pokračujme. Takže máte objednáno pití a jídlo. Já jako číšník se vrátím. Here are your drinks and your pizza. Is there anything else I can do for you right now?